Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše zarovnat text ve Wordu. Já zde pro náš příklad mám vytvořený tento jednoduchý wordovský dokument, kde si celý postup krok po kroku ukážeme, takže jako první věc označíme danou část textu, případně celý text, který bychom si přáli zarovnat. A pokud máte text takto označený, tak v horním menu přejdeme do záložky domů, a v podmenu záložky domů už můžete vidět sekci odstavec. Zde se nachází jednotlivá zarovnání textu, které můžeme použít. Takže jednu z těchto variant si vybereme. Můžete použít zarovnání textu doleva, případně zarovnání textu na střed nebo zarovnání textu k pravé straně. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.